Krásné dobré ráno, dámy a pánové, pojďte dál, račte dál. Já se jmenuji Ondra, možná se mě pamatujete z pořadu Ulice nebo třeba z pořadu Mixer zde na Očku, ale dneska to bude úplně něco jiného. Dneska to bude pořad Očko hity s Ondrou neboli se mnou. Dámy a pánové, dneska to bude trošku jinak. Bude to velice zajímavé, vtipné a hlavně vkusné, dámy a pánové. Ano, hlavně vkusné. Protože pubertálních a takových jako trapných výstřelků a komentářů už tady bylo v minulých dílech dost. A navíc to vůbec. Ale vůbec není cool. Vlastně ani nevím moc, co to znamená. To nevadí. Každopádně, na co se dneska můžete těšit? Pojďte za mnou. Budeme tady mít jednak pořad Fashion Time pro teenagery. Potom tady bude třeba mini pořad Ty trubko. No a samozřejmě spoustu kvalitní a dobré muziky, takže se rozhodně máte na co těšit. No a my začneme. Pustíme si jako první interpreta, který se jmenuje Avicii a jeho píseň Wake Me Up, protože máme sobotní ráno a vy už byste měli vstávat. Máme přesně tolik hodin, takže pojďme na to. Očko hity s Ondrou právě teď. Tak to byl pěkně trapný začátek, vůbec nevím, co to bylo za týpka, každopádně doufám, že už tady nebude. No nic, tenhle haluzák se tady objevil, ale snad už se tady nikdy neobjeví. Každopádně my za chvilku pokračujeme dál s dnešním Očko hity s Ondrou. Se mnou. Vážení diváci, já jsem dostal informaci, že zde povíhá nějaký můj trapný dvojník. Nebojte se, já ho velice rychle zneškodním, protože dnešní pořad Očko hity musí mít velkou váhu a být formální a vkusný, jak jsem řekl na začátku. A jelikož já jsem kulturně založený, nejenže poslouchám rád kvalitní muziku, ale mám samozřejmě rád i kvalitní filmy, tak bych vás rád teďka na nějaké filmy pozval do kina. Máme tady třeba film Gravitace se Sandrou Bullock, který je prý výborný ve 3D. Podotýkám ve 3D. A nebo třeba zde film Rivalové, který vidíte tady u mě na bílém počítači, na filmovém serveru má právě 94%, tudíž červená, stejně jako mé botasky. Dámy a pánové, myslím, že to stojí za to. No a my už pojďme na další porci kvalitní muziky, tak si to tak hezky odpočítáme. 3, 4. Ty krásu, tak to bylo zase trapas, já se za ně fakt omlouvám, lidi. On se tam furt diriguje, to je fakt šílenec. No nic, my se teďka dáme nejnovější pořad, Ty trubko s Matysem, kde bude řešit nějaký urban legend. Čertuji, co to je, tak se na to mrknem. A tohodle joudu já každou chvilku zničím, ha? Jo. Pš, pš, dobrý kámo, dobrý, v klidu, pš, to bude dobrý. Je po něm, po Šaškovi. Takže od teďka už to bude normálně Očko hity s Ondrou, se mnou, jo, takže úplně v klidu, tam ten Juda už je zavřený a už se tady vůbec nikdy neobjeví. Každopádně já taky poslouchám muziku, takže já bych vás chtěl pozvat 14.10. na Parova Stellara do Inchyby, jo, takže jestli máte rádi elektroswing, tak to bude velká kalba, tak tam doražte. Já si tady teďka projíždím na recepci Bulvárek, protože co jiného taky recepční může dělat, že jo, krom toho, že si tady pije kafíčko, tak si tady projíždí Bulvárek, pohodička. Každopádně jsem tady narazil na Celeste Buckingham, která teďka zrovna hrála. No a čtu tady, že si válí šunky na Miami, tak co to je? Ne, kecám, samozřejmě tam pracovně, píše tady práce až večer a zítra, ale teď jenom odpočinek. Hej, tak počkej, nerušte mi to, to něco říkám. Tak já tady říkám něco o Celeste, ty krásno. No dobrý, to je jedno. Každopádně já se taky nebudu flákat, jo, jako já tady jen tak jako neležím na recepci a projíždím si bulvár, jako to dělají recepční. Takže jestli chcete vidět, co třeba já jako umím ve svém volném čase, jo, tak já třeba za chvilku dělám salto pozadu, co vy na to? Hm? Pojďme se teďka podívat do Bravo TV za Maťou Harichem, ve kterém mimo jiné bude třeba klip od Katy Perry Roar. Nevím, jak se to čte, jak jsem to tak jako takhle řekl podle svýho. No ale ten klip nebude jako jen tak ledákej, protože bude s překladem, takže jestli chceš vědět, o čem Roar je, tak se na to koukej. No a já tady koukám na jejich časáček. Bravo. A máme tady třeba ISU 16, která píše, jsme s kamarádkou lesby, ale chtěli bychom to nějak udělat tak, abychom mohli chodit s klukama, protože to je asi lepší a nikdo by se nám pak nemohl smát. To určitě holky. Dále. A vy jste od kolegy Maťa Harycha. Pojďte dál, posaďte se. Vítejte u mě v poradně. Tak, já jsem slyšel, že vy jste se nám zamilovala do nějaké známé americké hvězdy, že? Víte, to je úplně normální. To je normální platonické zamilování, které prožívá spoustu mladých dívek a to, co vy vidíte, je jenom mediální obraz toho, vlastně vy vůbec neznáte, jaký ten člověk je vevnitř. Víte, jestli by vás vůbec měl rád, nebo jestli byste si měli o čem povídat.
Proto já vám radím, běžte si třeba na ulici s kamarádkami, nebo běžte třeba někam do baru na dobrý drink a třeba potkáte někoho úplně stejného, jako je tato hvězda, a navíc si budete rozumět a bude vám fajn. Nemyslíte? Já myslím, že jo. A nebo se nechte předělat. Sorry, ale já si musím furt číst ty články v té dobrý se láska, sexu a něžnosti. To je sranda, ale třeba tady. 2 roky mi penis rostl a teď nic. Ondra 19. Tak teď si dáme jaký sportovní vstup, mám tady balón, tak si dáme něco o Jardovi Jágrovi. Tenhle týpek nedal už 26 zápasů, nedal gól, jo. Tak uvidíme, přestoupil do New Jersey Devils, tak třeba on to tam bude padat. Každopádně my jsme včera hráli s Maltou a já vám prozradím hrozný tajemství, protože tohle to je přetočený, takže já nevím, jak to dopadne, tak si zkusím tipnout třeba 2-1 pro nás, uvidíme. No, každopádně, oh shit, pow, ty kráso. Každopádně po tomhle už jsem asi nejrychlejší člověk na planetě, takže Usain, sorry. A já už tam nechci, Ondra, kámo. Nepovedlo se to, ještě jednou. Ne, kámo, já už nechci do té silnice, ty mě chce zabít, mě chce fakt zabít. Já jsem se před chvilkou snažil dovolat Grétě, abych zjistil, co bude v její ty trubko. No ale zjistil jsem, že to neví ani ona, ani já, protože to nemá ještě natočený. A já točím očkohity a potřebuju vědět, co bude v tvojí trubce, ty trubce. Řekneš mi to? Teďka? Mhm, teďka, přesně tak. Já bych ti to ráda řekla, já ještě mám natočenou. Čau, vítej zpátky v sobotních očkohitech s Ondrou. Jsem se tady tak pěkně rozvalil, projíždím si tady videa, my se teďka pustíme písničku od Miley Cyrus, Wrecking Ball. Jsem zjistil, že to je asi nejvíc parodovaný video, ale to jste asi zjistil už úplně každej. Hele, parodii jak 1, 2, 3 a dalších asi milion stránek, takže docela šílený. Každopádně potom tady bude třeba Eminem a Berserk, taky divný název, a spoustu dalších, takže sleduj očkohity s Ondrou. My si teďka dáme malinkou pauzičku, já si taky dám malinkou pauzičku, co přijde potom? John Newman, Eli Stoilov. John Newman, Eli Stoilov, všechno bude. Tak pís. Pís. Vítej zpátky v očkovitech, ty kráso. Já už jsem nějaký vyšťavený, ale počkej, prosím tě, počkej do konce, protože já mám pro tebe fakt dobrou performance, čistě mojí, jenom pro vás, tak ji vydržte. Já se musím nějak dobít, ty kráso. Body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving, a body moving, body moving, we be body moving, body moving, a body moving, body moving, body body moving, body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving. I give a fine. To bylo všechno, krátká performance nakonec, jak jsem sliboval. Každopádně díky moc, že jsi sledoval očkohity dneska se mnou s Ondrou a určitě se ještě někdy uvidíme. Teďka trošku vydejchám, ale bude to určitě pohoda, takže sleduj očko, jestli ne v hitech, tak na mixéru. Měj se, čus!